Šest tisíc let staré sumerské texty nám odhalují historickou pravdu. Anunakové na zemi Sedmý díl Anu a obyvatelé Nibiru nemohli uvěřit, že Alalu žije a navíc je ohromila jeho tvrzení o zlatě. Nejstarší z jim připomněl, že se Alalu učil o planetě Tiamat a o hojnosti vody a zlata na ní. Tato zpráva je podnítila k tomu, aby i hned vyslali na zemi kompletní expedici aby výroky o zlatě prověřila a zřídila tam základnu. Ve vážné debatě rozhodovali o tom, kdo povede expedici. Enki byl prvorozený syn krále Anna a Enlil druhorozený, ale podle jejich zákonů o nástupnictví měl vyšší postavení Enlil, protože byl synem Ana. A jeho nevlastní sestry. Nakonec padlo rozhodnutí, že první expedici povede Enky, jelikož byla lepším vědcem. Obnášelo to mnoho příprav, než konečně vyslali loď. Enky naplánoval a spočítal kurz. Tabulku předurčení promisy svou vytvořil. Jako zdroj hnací síly použili energii vázanou ve vodě. Schromáždili 50 v uvozovkách hrdinů, kteří měli cestu vykonat. Připravili na cestu jejich největší kočár, který vybavili všemi nezbytnými přístroji. Z překladů je patrno, že cesta byla velmi náročná a očividně měli veliké obavy se zdolání pásů asteroidů, který před nimi překonal pouze Alalu. Vyžadovalo si to velké úsilí a koordinované nasazení celé skupiny, aby lodi utvořili cestu mezi asteroidy a kameny v pásu. Překvapivý je popis použití vody k odklonu rotujících kamenů z jejich dráhy. Vypadá to jako science fiction, a přitom nám tyto informace přinesly sumerské destičky staré tisíc let. Při přiblížení k šesté planetě, kterou nazývali Lachmu, tedy Mars, uviděli, že planeta odráží sluneční paprsky a uvědomili si, že je na ní voda. Rozhodli se na ní přistát, aby doplnili zásoby vody. Je pozoruhodné, že zaznamenali menší gravitaci než později na Zemi. Další fakt, který sumerové nemohli vědět. Mars měl v té době stále atmosféru a popis pohledu na jeho povrch je velmi výmluvný. Lachmu skýtal pohled nádherný, od stíny jen hýřil, sněhobílá byla jeho čepice, sněhobílé byly jeho sandály. Tam na Lachmu voda je, síť planety není velká, poradím si snadno stahem jejím. Z Enkyho záznamu vyplývá, že na Marsu přistáli bez problému. Loď dosedla lehce, voda byla pitná, vzduch však moc řídký, takže si museli nasadit přilby orla, aby se jim lépe dýchalo. Jejich rychlost musela být velmi vysoká, protože vzdálenost z Nibiru urazili v průběhu týdnů či dnů a z Marsu na Zemi to byl příslovečný skok. Enky se přiblížil z 50 průzkumníky k zemi, ale musel dosti zpomalit, jinak by ho tření v atmosféře zdemolovalo. Tak se před námi ukazují další neuvěřitelné znalosti při cestování ve vesmíru na tabulkách tisíce let starých. Kočár musí zpomalit, jinak zničen bude v husté atmosféře země, hlásil Enzu Enkimu. Několikrát obkroužili planetu, aby loď zpomalili, a pak vstoupili do atmosféry a řídili se k pevné zemi. Gravitace stále pustošila loď a pořád se pohybovali moc rychle k souši. Přitažlivá síť země příliš silná je, nelze přistát na souši aby zabránili případnému poškození, přistáli do moře v místě dnešního Perského zálivu. Jejich radost byla veliká, když plavali a brodili se na souš, kde je očekával Alalu. Alalu běžel mu vstříc, svého zetě mocně sevřel v mocném obětí. Vítej na jiné planetě, Alalu k Enkimu děl. Tak toto je pouhý malý výňatek z klínopisného textu o první skupině osadníků Anunaků na planetě Zemi před 443 tisíci lety a velmi malý zlomek úžasných a lidem skrývaných informací oficiální vědou. Osmý díl Prehistorie lidstva. A tak se dostáváme do okamžiku, kdy začíná skutečná prehistorie lidstva. Bylo to dlouho před stvořením prvního Adamu. V tomto čase operovali na Zemi stateční průzkumníci, astronauti, kteří si uvědomovali, že úspěšnost jejich mise je pro jejich planetu Nibiru otázkou života a smrti. Na misi jsme přišli, jež otázkou je života a smrti, v rukou našich osud Nibiru spočívá. Neměli času nazbyt, a tak Enky po odeslání zprávy otci Anovi na Nibiru všechny zmobilizoval a rozdal úkoly. Místo, kde přistáli, se později nazývalo Eridu, tedy domov daleko od domova. První město na zemi se nacházelo v dnešním Iráku poblíž Basry na pobřeží Perského zálivu. V dalších šesti dnech vykonali osadníci doslova zázraky: vytvořili zdroj pitné vody, zřídili tábor, v němž měli zatím žít, začali vyrábět cihly na stavbu osídlení, proskoumali stromy s jedlým ovocem, s velkým rozechvěním zažili první bouřku, žasli nad světem měsíce a ještě více je mátli krátké dny a noci. Dokumentovali tvory na obloze, souši i ve vodě, kterými se to tady jen hemžilo. Postavili plot na ochranu před divokými zvířaty, která také zaregistrovali. Dokonce si z kočáru do nového tábora přinesli paprsek, co zabíjí. Sedmého dne Enky schromáždil všechny v táboře a úvodní slova Bible náhle dostávají zcela nový význam. Sedmého dne hrdinové v táboře schromážděni byli, Enky takto k ním promluvil. Nebezpečnou cestu podnikli jsme. Na zemi s úspěchem jsme dorazili, mnoho dobrého jsme docílili, tábor sobě zbudovali. Tento den nechť dnem odpočinku je. Sedmý den od nynějška navždy bude k odpočinku vyhrazen a pak dali osadníci svému novému domovu jméno. Nechť toto místo od nynějška jménem Eridu je zváno. Tedy domov v dáli a jejich nová planeta obdržela název Ky. Jakmile zbudovali tábor, už dále neotáleli a pustili se do získávání zlata. Prvními zdroji byly mokřiny, řeka a moře. Vzali v uvozovkách to, co saje vodu, a to, co prská vodu ven. Navršili bahno na hromadu a třídili její obsah. Na konci týdne měli různé druhy kovů, včetně železa a mědi, ale zlata bylo ze všech nejméně. Enky ho fascinoval měsíc a jeho oběhy, a následně nazval jeden jeho oběh měsícem. Práce pokračovaly celý aronacký rok, tedy. 3600 let, ale i tak zlata nenazbírali dost. Zlato chtěli na Nibiru přepravit v době, když se blížila ke Slunci v bodě největšího přiblížení k Zemi. Protože zlata bylo málo, rozhodli se počkat ještě jeden šar, tedy rok na Nibiru, tedy 3600 pozemských let. Začali zkoumat planetu a hledat bohatší ložiska zlata cestovali křížem krážem a skenovali podloží. Dovídáme se, že létali přes hory, údolí, řeky a rozlehlé pevniny mezi oceány a všechna svá zjištění pečlivě dokumentovali. Enky mezi tím ukryl v uvozovkách sedm zbraní hrůzy z kočáru v daleké zemi na tajném místě, o kterém věděl jen on a pilot. V jejich novém domově neměly být zbraně použity ani zneužity. Když se zase přiblížila Nibiru, nastal den odletu. Do kočáru Alalova byly koše plné zlata přineseny. Pak velikou raketu k životu probudili. A poté kočár s hukotem vyrazil vzhůru, směle stoupaje vstříc nebesům. A tak první zásilka zlata opustila nově kolonizovanou planetu Zemi. K lokalizaci a navigaci správné cesty přes pás asteroidů použili Anunakové krystaly. Také neopomněli zdůraznit majestátnost své planety Nibiru. Před ním, uprostřed tmy, narodlou září svítěle Nibiru, skýtal pohled nádherný. Technologie Anunaků. Devátý díl. Anunakové na Nibiru z přivezeného zlata i hned vyrobili práškovou směs, kterou rozptýlili v atmosféře. Plánovaný experiment přinesl sice velký úspěch, ale nyní potřebovali zlata mnohem víc, aby poškozenou atmosféru uvedli zcela do původního stavu. Raketami prach byl na oblohu vynesen paprsky z krystalů byl rozprášen. V místě, kde průrva zela, započalo nyní hojení. Jenže hojení netrvalo dlouho a sluneční paprsky zlatý prach částečně rozptýlili. Proto Anunakové připravili v uvozovkách kočár a s dalšími výzkumníky ho poslali k zemi. Paprsky ukazovaly, že nejvíce zlata je na jihu planety smíchané s rudou. A stále znovu na jevo vycházela jedna a táž věc, kde pevnina tvara srdce získala, tam v dolní části její zlatých žil z útrobu země hojnost byla. Anu z Nibiru jim poslal zprávu. Z žil těch nikoli z vod, je třeba zlato těžiti. A vyslal jim na pomoc bratra Enkiho Enlila, aby jim pomohl zavést nové technologie těžby zlata. Nové průzkumy ukázaly, že nejvíce zlata je v oblasti zvané Abzu v Jižní Africe. Bratři vedli spor o to, kdo bude pokračovat v budování kosmodronu v Eridu a kdo povede těžební práce v Africe. Anu, který přiletěl na planetu Zemi, je nechal losovat. Enky prohrál, byl smutný, ale svůj úkol čestně přijal. Edin přidělen byl Enlilovi, by pánem velení byl, další osídlení zakládat on bude, nebeských lodí a jejich hrdinů, ujme se, co velitel, pevnin všech až tam, kde stýkají se s čarou moře, vůdcem bude. Enky mu moře a oceány svěřeny byly jakožto panství jeho. Zemím za čarou vod on vládnout měl. Abzu stát se pánem, s důvtipem svým zlato získávat. Z důvodu optimalizace celého procesu vybudovali Anunakové mezistanici na Marsu, vzhledem k tomu, že na Marsu je pouze 38 gravitace, jak na Zemi, a díky tomu mohli odsud expedovat mnohem větší dodávky zlata na Nibiru. Z důvodu místní menší hmotnosti zásilek. Geniální a přitom prosté řešení tím pádem na odvoz zlata stačil menší počet meziplanetárních letů. Pro zvýšení těžby Enky vymyslel celou řadu nástrojů. S důvtipem svým štípač země Enky vynalezl. To, co drtí a to, co mělní, vymyslel on rovněž a na Nibiru kázal zhotovit. Sumerský symbol Nibiru je zářící kříž což nám napovídá, že Nibiru je nejen planeta křížení, ale i vyzařuje vlastní energii a teplo. Slunce tam není tedy skutečně potřebné. Velké pozemské slunce, na které nebyl zvyklý, nutilo Enlila, aby vyhledal chladnější místo na světě. A tak odešel do severní části kraje Edinu a on v zasněžených horách zalíbení našel. Tam uprostřed cedrových hor si postavil domov a nový kosmodron pro anunacké kosmické lodě v oblast Bálbek. V sumerských tabulkách se dovídáme při této stavbě o pokrokových anunackých technologiích i o řezání obřích kamenů, dokonalých tvarů pomocí nástrojů, které lidstvo dodnes nezná a ještě neobjevilo. To vysvětluje jejich velkou rychlost a přesnost, s jakou pracovali a s níž budovali obří stavby, velké pyramidy, chrámy, zejména v Egyptě a Americe. Anunakové si potrpěli na masívní, bytelné stavby, především z kamene, který přetrvává věky. Nad horským údolím mocnými paprsky on povrch srovnal do roviny veliké kameny z úbočí hrdinové lámali a na míru řezali. Nebeskými loděmi oni přenášeli je a osazovali, aby plošinu nesli. Se zrakem spokojeným Enlil pak nové dílo hodnotil. Stavba ta vytrvá na věky. Stavba v Balbeku je tak gigantická a impozantní, že ani staří Římané neznali její účel. Použili však gigantické 1200 tunové megality jako základ pro stavbu Jupiterova chrámu.